Vítejte u Olivera. Já jsem Oliver. Jak jsem se vypořádal s problémem plevele, aniž bych ničil životní prostředí? Mé řešení je zakrýt sáhon kouskem koberečku. Tady vytvářím přírodní rybníček z několika starých cihel, jež se mi válely po zahradě, a kousku koberečku. Tenhle je z akrylu, takže mi nikdy nemůže schnít. A podívejte, ještě udělá hrázičku, aby z ní mohli skákat čolci a žabky. Tak pojď, Winx. No tak pojď, skoč. No tak pojď, skoč. No tak, no, hop. No, vidíte? Úžasné, kolik použití v Oliverově zahradě najde koberec. Zbaví vás listí, oplotí zahradu, podrží grill, nahradí rozbitá okna ve skleníku. Začíná pršet, nasadím svůj speciální klobouk. Je to jekor. Víte, našel jsem množství uplatnění pro staré koberce, co zkrachoval můj velkoobchod s koberci a já se nervově zhroutil. Víte, Hele! koberce jsou... Ještě jednou nám šlohli chcili ze stavby, tak tě přerazím!